Ne, tady bude hube. Ne. Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Jak můžete vidět, dneska nehraju Minecraft, ale hraju Physio šílené bludiště. Je to taková vlastně hororovka. Vyrobili ju tady tihle youtuberi Dave a Dan, jo. Můžete jim dát odběr. To lidi, co se stalo? Okej, no to je jedno, ale dobře, tak jo, já si tady ještě nastavím. Dáme nastavení, okej, tak. Já bych dal vysoká kvalita, tak, dobrý hlasitost, tak, dobře. Dobře, jsou zvědavý, co se stane. Dobře, tady je televize, to je za zvuky, okej. Ta televize asi nic nedělá. Dobře, lovci klaunů, okej, ty jo. My jsme jako v lovci klaunů budově, nebo jako co lidi? My jsme ve Physio shopu. Dobře, v té televizi. Tady nic nemůžu dělat, ale co to je za zvuky lidi, no asi půjdu dál. Tady jsou nějaký židle, ale jako bylo tam Physio šílené bludiště, tak tohle asi bludiště velký jedno, no. Dobře, dejte odběr Dave a Dan na YouTube. No to setlo teda nemá moc dosah, co? A lidi zase tady setlo, no tam byla fakt má, se bál. Ale lidi, tohle hra není tak děsivá, kde už se také něco dělají, sakra. Lidi, co to má být? Opomněte Physio stále, ne kam. Kamami, ty jo, a půjdu asi tam. Pojď, ne, oni chytil, sakra. Ale ne, bohužel. Lidi, ten... Jo, dobře, Fizi, jo, zasměj se na mě. No, super. Jo. Chápu, vtipný, jasně, no. Lidi, ale ten Fizi, ten byl moc rychlý, co mám dělat, ty jo, lidi. Asi jsem tam neměl jít. Asi je lepší, když budete hodně zatáčet, protože ten Fizi vás pak jako nažene, víte co, lidi. On vás dožene prostě, tak já nevím, asi se tam neměl jít. Já asi půjdu někam jinam, jo. Dobře, tak jo, tak se teda připravte, lidi, to bylo hodně děstivý. A hnedka tady zahnu, protože jinak mě určitě chytí a stejně tam asi nic není. Okej, ale co tady mám dělat? Mám jenom takovou test asi. Dobře, vůbec nevím. Kam lidi, dejte odběr Dave a Dan na YouTube. No jo, dejte mi odběr, to se dělá to, že sakra tam je Fizi, ale ne lidi. Okej, on tam jde za mnou, lidi, vidíte ho? To je ten Fizista, on za mnou jde. Lidi, já se docela bojím, co to má být. Okej, dobře. Sá někudy ma půjde. Okej, jde ten Fizi. Halo, lidi, kam mám jít, sakra? Ne, je Fizi, sakra. Ne, nejmenuješ se Fizi. Lidi, on se jmenuje Fizi, víte co? Okej, dobře. Lidi, kam mám jít, sakra? Lidi, ne, to je slepá ulička. Ne. Lidi, sakra. Ale ne, bohužel. Ježiši, lidi, to byla slepá ulička, ale nevím. Zkusím tam jít ještě jednou, jo? Lidi, a to je fakt děsivý, když vás nahání. To je úplně strašný, lidi. Vy nevíte, kam máte jít a on vás tam nažene a je po vás, no. To je fakt děsivý, lidi, dobře. Jdeme dál, jo? Okej, takže tady se spawne za chvíli teda. Jak už asi očekávám, tak, bum. Tak, půjdeme teda přímo tady, ty jo, ale to je docela děsivý, jaká je tady tma, jak vás tahle nahání, vidíte? To je strašný, lidi, dobře. Jdeme dál, jo. Lidi, já se bojím, ale jako zatím ta hra má docela jako dobrou grafiku. Nechci nic říkat, jo, lidi, takže tady ne, takže zkusíme jít tady. Jo, lidi, tady je další level, super, lidi. To je asi legovej level, jakože jsi stavil z toho lega hodně ty věci, tak to je dobrý, no. Dobře, lidi, kam mám jít? Okej. Lidi, tady je planet, tady je ta lego raketa normálně. Slyšíte to? Zombie všude kolem nás, no super. Tady jsou všude ty plakáty na ten jejich kanál, dobře, tak jim dejte ten odběr, jestli chcete, jako docela dobrá hra. Okay, lidi, tam je Humy, sakra, ne, tam je Humy. Počkat, ne, co mám dělat, Humy, ne, nech mě, ne, Domča, cože, Domča, ne, no, co mám dělat? Co mám dělat, lidi? Co mám dělat? Sakra. Ne, Humy. Dobře. Budu tady, ne, to je Víťa, sakra. Víťa. Ne. Co mám dělat, lidi? Sakra. Kam mám jít? Jo, super, už jsem v kartonovým levelu, asi já nevím. Kolik tady ještě lidí bude levelu, sakra? Co mám dělat? Sakra, kam mám jít, lidi? Sakra, ale... To mě fakt vylekalo, ten Humy. Reálně. Tady nic není, sakra, nevím, co mám dělat, ale dobře. Kdy na mě teda přijdou, jo? Oni jsou docela pomalý naštěstí, jako no. Taky pichláky, dobře. Tam by mohla být za těma pichlákama, co? No. Nic, děláte se srandu, ale ne, on tam je, sakra. Bude přes ty pichláky. Ach jo, nic. Ne, já jsem v pasti, lidi, tohle pás. Sakra. Lidi, to přesně ta hra tak udělaná, aby mě to chytilo, sakra, ne. Co mám dělat, lidi? Sakra, já to zkusím tohle obejít, ale okej. Ne, sakra. Chytil mě, super, no. Já samozřejmě mě chytil, ale jsou docela jako sprostí lidi, nebudu lhát, no, ale jdeme dál, teda jdeme spíš od začátku, protože to je fakt strašně těžká hra, lidi, to najde, jo, dobře, tak, jo, lidi, ale jako, ta grafika je docela v pohodě, ty jo, no, docela dobrá, a dal jsem si taky nejvyšší nastavení, jo, trochu jsem se tak lekl tady, no, dobře, a ty fakt nahlas, lidi, to se fakt leknete, když to budete hrát poprvý, no, jako docela dobrý, ti autoři to mají docela dobrou tu hru, dobře, snad to lidi slyšíte správně ten zvuk, protože jako úplně nevím, no, nevím, jak se to
nastavil. Je to úplně nová hra, takže jako nevím, ale dobře. Vidíte, teďka by tady někde mohl být ten Humy zase, jo. To mě fakt vyděsila ten Humy. To je strašný lidi, okej. Okay. Dobře, Humy, kde seš teda? Humy, halo. Kam mám mít lidi, sakra, ne, tady asi ne. Jo, jo. Lidi, to je to lehký teda, tady s tím legem, ale co to tam je, tyjo, za věci tady, nějaký válce, co to je? To asi nic není, tyjo, lidi, to asi, když byste, čekaj, slyším někoho? Jo, čau, já jsem Domča, sakra, už Domča, ne. Ne, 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 tady bude Humy, ne, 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 ježiš, sakra, ne, lidi, to jsem se fakt polekal, to je strašný, no. Dobře, okej, jdeme asi dál. A lidi, taky mimochodem tohle je úplně první verze, tak možná tam bude ještě nějaký update, no nevím, no. Tak jinak do popisku videa vám dám odkaz na tuhle hru, protože si myslím, že je fakt super. Já jsem se reálně, sakra. To jsem se reálně lekl, ty lidi. Chtěl jsem vám říct, že vám dám odkaz na tu hru do popisku a abyste se ji mohli stáhnout, no. Třeba tam bude ještě nějaký update, kdo ví. Dobře, jdeme dál, ty. Co se stane, když půjdu na ten pichlák? Asi to nebudu zkoušet, asi umřu, co? Humy, kde seš? Je, Víťa, sakra. Ne, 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 Víťa, ne, ne, Víťo, ne, nech mě na pokoji, Víťo, jo. Kam mám jít lidi, sakra? Ne, tady je slepý, ne, sakra. Kde je ten Víťa, sakra, jak se tam dostal? On se umí teleportovat? Dobře. Lidi, kam mám jít, sakra, já nevím. Já nevím už prostě. Dobře, tyjo, tady zase nic není, sakra, co mám dělat? Ne. Kde ten Vítěz? Dobře, tam je. Lidi, ten Vítěz naštěstí docela jako pomalej. A dobře, tak půjdeme tady asi. Kde je ten Vítěz? Halo, mě docela zajímá, co se stane jako. Já nevím, sakra, kam mám jít. Ne. Já se v pasti, ne, sakra, ne. Dobře, Maše. Lidi, co se stalo? Lidi, to je zaďáška, sakra. Má bejt, sakra. Super, crush na mě hra ještě, no. Super, no. Musím se už konečně dostat za ty kartonový vězení, co? Tak, dobře. Jdeme teda dál, jo. Tady to pro speedrunuju. Nějak tudy má to je, že jo, lidi, tak. Prý tady je ta raketa. Víš, teď bude to. Dobře, a jo, tady to je. To je jednoduchý tady naštěstí. Já nevím, kam mám jít, tak počkej, tudy má jsem asi než, jo. Lidi, to vypadá nadějně, jo. Jas, lidi, tam je venek, konečně. OK, najdi autolovců klaunů, dobře. Jak mám najít autolovců klaunu, jak to myslí? Okej. Okay. Jako v tom lese nebo kde? Tam je lidi, vidíte to? Tam uprostřed, vidíte? To je možná ono, nebo? Sol volá, what the fuck? Hi, I'm Sol. Yeah. Did you know that you have rights? Constitution says you do. And so do I. Sol Goodman tady prostě je, co to má být? A co on jako dělá, no? No tak já jsem mu to položil, tak když mu to položíte, tak se asi na vás spavne a ještě vás to vyděsí, dobře. No. Sakra, zase on volá, tak já mu to vezmu. Dobře, nic se neděje. Dělat to jsou fakt blbce, oni za mnou nejdou. Počkej, oni asi jsou naprogramovaní, že nám můžou chodit tam v tom fyzishopu, jo, vidíte fyzishop, vidíte? Co dělá ten blbec, prosím tě, to je Domča, myslím, jo? Počkej, takže, abych to chápal, sakra lidi, abych to chápal správně, tak tohle celá budova fyzishopu, dobře. A já jsem tam asi byl nějak uvězněný. A musíme utéct pryč, jo, a kde bylo to auto? Já nevím, lidi, to se mě asi zdala, nevím. Zkusíme to tady obejít tu budovu fyzishopu, no. Když už přestane volat ten blbej Sol, no. Dobře, a kdo tady je, lidi? Tady je další Sol Goodman. Co to je, nebo co to je za pán? Já se docela bojím, co to je, lidi. Lidi, to je nějaký pán v obleku. No to asi bude ten Sol. Jo, je to on, lidi, vidíte. Nevím, co tady jako dělá, no. Ale teda, okej, okay, za tou budovou teda nic není, sakra, že možná. Co tam je? Lidi, to se tam hýbe. Okej. Okay. Hej, Sole, nevíš, kde je to auto třeba? Sakra, už mě nevolej. Jo, kde je to auto? Třeba na sever půjdu, jakoby, no. Nevím, jestli to je úplně sever, ale tady má půjdu. Počkej, lidi, já tam vidím nějakou věc, nějakou krabici. Počkej, to bude to auto, ne? To jste viděli, ne? Vidíte to tam? Nebo to je strom nějaký bez detailů akorát? Nevím. Lidi, sakra, no. Lidi, já to musí být něco, ne? Že bych to našel tahle hnedka. Okej. Okay. No, lidi, dobře, tak já k tomu půjdu teda. Trvá to dlouho. Lidi, už ani žádný zvuky neslyším. Co to má být? Sakra, jenom ten Sol furt volá, no. Že lidi, už se tomu přibližujeme a to musí být ono, lidi, prostě. To musí být ono. Lidi, slyšíte to? Já slyším planetu zombie. Počkej, to musí být, že napověda, že už jsem blízko. Hej, to je ono, to. Já už to poznávám, že to je takový auto, jakoby. Co to je? Dobře, je to hodně černý, teda, ale uvidíme, no, lidi. Tam je kolo. Jo, to má kola, super. To určitě to lovců klamu auto, pro boha. Nejde po mně nikdo? No, dobrý, nejde, tak. Jdeme teda na to. Jo, to je ono, sakra, Sol už jinde volá. To je otravný, lidi. Jo, dobře, lidi, to je ono. Yes, a my odjedeme asi, ne? Lidi, a podívejte se na to auto. Lovci klaunů, dobře. Docela jako pěkný, no. To je taková dodávka. Dobře, tak lidi, a co mám dělat? Lidi, sakra, už jim nekole, jo. Lidi, co mám dělat, jo? Já tam zkusím mít. Třeba odjedeme. Okej.
Jo, vyhrál jsem. Je DJ Humy, super. Společně rozjedem, čím se nahoru a jedem. Style, tvoje pecka, jeho merch je větší pecka. Ten klikej na Fizzy Shop. Oh yeah. Ok lidi, takže tohle by byl asi konec tohle videa. No docela jako docela děsivý fakt ten Humy. Mě vyděsil asi ze všeho nejvíc a potom ten Víťa, to bylo fakt strašný lidi. Takže tahle hra byla fakt super lidi. Máte na ně odkaz v popisku tohle videa. Těm borcům taky dejte odběr, jo, dej fadan. Máte to taky v popisku. Dejte like, uvidíme se zase u dalšího videa. Takže čau.